Tady ještě jeden šroubeček, aby to pěkně drželo, to se zvědav, jestli tohle to poletí. Doufám, že se ve vesmíru nebudu sám bát, ale faninka bude koukat. Jejda. Málem jsem na vás, holky a kluci, zapomněl. Ahoj, vítejte v kouzelné školce. Jak vidíte, dneska mám moc práce, dokončuju totiž stavbu kosmické lodi. Že je krásná, no jo, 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 teď ještě, aby letěla. Ahoj, až budu tam nahoře, holky a kluci, tak vám určitě zamávám, nebojte se. Sice mě odtamtud asi neuslyšíte, ale určitě na vás zavolám. Ahoj, děti na zemi, volá vesmír vzdálený. Co to je? Vždyť to říkám, volá vesmír vzdálený na můj kosmický telefon, který mám v kosmické lodi. Což znamená, že funguje, hurra. Že by to byla nějaká planeta z vesmíru, ha. Františku, tak co, kdypak nás navštívíš, už tě tady na té hvězdě, na té planetě netrpělivě vyhlížíme. Momentíček. Haló, tady František Skřítek, tedy spíše lépe řečeno budoucí astronaut. Ahoj, Františku, přistavíš kosmickou loď? Je, to jsi ty, Fanny, ahoj. Já jsem si myslel, že mi volá nějaká hvězda. Jako třeba filmová. Ale ne, prosím tě, vesmírná. No ale s tebou se mi asi bude povídat líp. To jsem ráda. A kam poletíš? No to právě zatím ještě nevím. Vlastně já ani nevím, jestli ta moje kosmická loď lítá, víš? Určitě ano. Nebo se v ní aspoň dobře sedí a telefonuje, co? A nechystáš se náhodou letět na měsíc jako ti dva kamarádi, o kterých jsme si četli? Počkej, dva kamarádi. Myslíš Pata a Mata? Ne. Nebo počkej, Křemělka, Komůrka. Nepak. Ty nikam neletěli, to já vím taky, no. Myslím přece Lunu a dráčka Franklina, vzpomínáš si? No jasně, Luna a Franklin. Vítka nám četla knížku, jak se jmenovala ta knížka? Franklin a Luna letí na měsíc. Jo, jasně, Franklin a Luna letí na měsíc, ano, už si vzpomínám. Poslyš, astronaute Františku, nemůžeš se po ní podívat, prosím tě. Já bych si ji přečetla ještě jednou, když teď kvůli chřipce nemůžu za vámi do školky, víš? Jasně, panenko, neboj se, my ti s dětmi najdeme. Třeba se po jejím přečtení rychleji uzdravíš, co? No, tak hledej, jo. Jo, počkej chvilinku, tak. Tady nic, tamhle taky nic, tam se jen mohla podít, tak jo. A není třeba někde poblíž tvé kosmické rakety? To určitě není, ale je, tamhle je. Jo? No, o měsíce, tam aha. Bych, tam tudy bych to mohl vzít. Hurá, tak mi prosím tě raketovou rychlostí doruč ke mně do postýlky, jo? Já si zatím uvařím medový čaj. Jasná věc, končím, paninko, ahoj. Tak abyste věděli, Franklin je drak, který chce najít svoji rodinu. Místo, kde bydlí draci, no. A se svou kamarádkou Lunou putují světem. Potkávají spoustu kouzelných bytostí, ale dračí rodinka nikde, takže se nakonec vypraví kam? Ano, přesně na měsíc. Poradí jim to totiž Lunina želvička, která se jmenuje jako ten úplně první kosmonaut, který přistál na měsíci. Neil Armstrong. No jo, určitě si ji nechte nějakým dospělákem přečíst, bude se líbit i jemu. Víte co, já teď běžím za Faninkou a k vám běží první pohádka. Česká televize uvádí seriál Jednom domě. Ahoj Františku, ahoj holky a kluci, to jsem ráda, že už jsem tady. Dlouho jsem totiž vymýšlela převlek na dnešní kouzelnou školku. Jak se vám líbím? Je, ahoj včelko Májo, totiž promiň, to není včelka Mája, to je Lucka, za co jsi to převlékla? Neprozradím, to je zatím tajemství. Ale můžu prozradit, že tahle ta raketa se nám bude náramně při hraní hodit.
Kde pak se tady vlastně vzala? No tu jsem postavil vlastnoručně. Oh. A až se Faninka vyléčí z chřipky, poletíme spolu na měsíc. Je, Faninka má chřipku. Běhala bez čepice, co? Neběhala, ale bacil běžel za ní a skočil na ní. Telefonovali jsme si tady mým kosmickým telefonem, víš? Tady jsme kosmické lodi, no. A taky jsme si povídali o jedné moc zajímavé knížce, ve které se taky letí na měsíc. Jmenuje se Franklin a Luna letí na měsíc. Jo, tu znám, ta je moc dobrá. Je. A už mi prozradíš, na co si spolu budeme hrát. Já jsem přece ten zvědavec zvědavý, to víš, ne? Tak dobře. Jsem převlečená za planetku, která se jmenuje Lucí. Pomaličku se otáčím a vyhlížím kosmickou raketu, ze které by mi zamával nějaký žlutý skřípek. To je totiž astronaut. Tak to se nám ta moje raketa opravdu hodí. Nastartuju a pofičím kolem tebe, totiž kolem Luciuse, celým vesmírem. Ano, a co všechno z té výšky uvidíš? Tak, ty žluté plochy, to jsou písečné duny. Aha. A ty hnědé, to jsou zase krátery. Jo, a myslíš, že z té výšky uvidím i fanfáry? A třeba Faninku? A kouzelnou školku? No, když si s sebou do rakety přibalíš nějaký hodně silný dalekohled, tak třeba i kousek té školky uvidíš. Tedy, Lucko, totiž, promiň, planeto Luciusi, vydrž, letím to i hned vyzkoušet. Pozor, startuju! Jejda! No tě pic! Minánku, neletí to. Co se stalo, astronaute Františku? Ale asi jsem někam našrouboval nějaké špatné šroubky. Milá planeto Luciusi, z vesmíru ti zkrátka zamávám až někdy příště. Jasně, to nevadí. A víš ty co, Františku? No? Nemáš tam pro mě nějakou pohádku? Ale to víš, že mám. I pro děti a pro skřítky. Jeden tam dokonce vystupuje. Jmenuje se Anička. Tak už mi prozrad, co v tom košíku je. Je svačina, budeme si hrát na ubrousku pro střise. Tak zkusit to můžeme, ale jak by to dopadlo, nevím, Františku. To totiž není kouzelný ubrousek, víš? A tak já už vím. Mňau! Máš tam kotě? Slyšel jsem ho mňouknout. Je tam kotě? Mňau! Ne, mňoukáš tady jedině ty. Vedle jak ta jedle. Tak já už nevím. Dobroty tam nemáš, kotě taky ne. Tak tam schováváš Faninku. Ale ne, tak já ti to prozradím, ano? Tak no. Tram-tadadá! Jeminánku jsem, já to ale trdlo. Obrázky od dětí, no sláva, tak hurá do nich. Sláva, jdeme na ně. Jú, ten je obrovský. Za ten se úplně schovám. Namaloval ho Fanda Mareš z Lanškrouna. To je můj jmenovec. A takový krásný domeček, do toho bych se vešel. No ten je nádherný. Co tam máme dalšího? Obrázek od Marušky Buršíkové z Plzně. Hokejista, to je něco. Maruška byla nemocná a tak si malovala. Tak co pak tam máme jako další obrázek? No, je to obrázek od Míši. Co to je? Doskočila. To je nějaký poulík, píše Míša. Děkujeme, to je asi možná její domácí strašidílko. Ano. A ještě tam něco vidím. No jasně, krásný sněhuláček a hezký pozdrav posílá Honzík. Otámal z hranic. Děkujeme, Honzíku, krásný sněhulda a ukaž další. Podívej, Zuzka Čumová z Blanska nakreslila tenhle veselý obrázek. A jsme na něm my s Faninkou, ano, děkujeme. Jak po vymalovaní. Tohleto? Tak to je zase obrázek od Sáry Novo z Uherského Hradiště. Aha. Je nějaký čarodějin, že? Ano, namalovala tam spoustu krásných postaviček. A tamhle vidím ještě jeden. Podívej, ten je duhový. Panečku. Od Teresky, 5leté z Kounic.
Děkujeme teda, ten je opravdu vydařený a ještě nějaký... Ještě vylovím to, víš, že ano. Ano. Filipek posílá obrázek Františkovi, radost. Děkuju, Filipku, děkuju ti mockrát a všem vám ostatním za obrázky také moc děkujeme. Víc se nám jich dnes do školky nevejde, ale to nevadí, budete mít šanci třeba příště. Vyť, Lucko? Určitě ano, Františko. A mějte se, vám párově, ahoj. Ciao.